To se mu to matruje, když má ty sáně plastový. To je konec. Evi, přivaž mi tu čepičku na ty sánky. Nějakým způsobem mi tam zaštentuj. Hej, nejezdila po naší mohový dráze. A jedeme to debilovi. To je super. Budu nemocná. To nevadí, aspoň jsem budu nemocná. Já jedu. To je závratná rychlost. Já jdu s Evičkou, počkej Evičko. Já jdu s tebou. Jedu zádu. Dobře, já to vidět, nedu. jo? Jo, ty budeš natáčet. Nezabij mě. Tak jo, jdem. Dobrý je, vyhodím na lísník, vole. Tohle bylo trapný. Já jdu na sáně, nevidíš na sáně. Ty vole. Hele, jako vy na mě nepočkáte. To je hnusný. Pušť vám ty tvoje mechanický boby! Nebo jak se tomu říká? Dělej, pušť mi tu tvoji plastovou plechárnu! Nemám. Ty máš orbitky? Zelený. Oh. Zelený? Evi, ona má zelený. Ty máš můj kapesník se šášou. Tak se koukni. Dělej, pušť mi ty tvoje plechový boby! Tady není. Tady taky ne. Evičko, to očividně baví. Jedu. To budeme spát jako miminka dneska. To jo, ty vole. To výjimečno. To pořádně neučila, že jsem byla malá, tak tady. Jo, přesně. Chcete tu žvěkačku? No když na tu těch 10 cm sněhu je to docela jako prdel, ale... Orbitky, zelený. Pušť mi tu tvoji plastovárnu. My ti půjčíme šášu. Prosím. Můžeš si půjčit růžovýho. To je tak někomu nepůjčíme. Můžu si to půjčit? Jo, tak fajn, na. Dobře, jo? Na dáči, to bude závratná rychlost. Ne! Já! Ne, já. Pojedeme na druhé, ne. Já pojedem na druhé. Tak budeme dělat si závody, jo? No tak počkej, já si musím oblíct rukavici. Jo, vydrž, jo, já řeknu start, jo? Aha, počkej. Počkejte, vole, to já půjdu. Ty vole. No, Počkej. Jsi připravený? ne, jo, můžeme. Otěže, dobrý. Ne. Takže 3, 2, 1, teď! Kája je první! A teď kdo bude první nahoře? Jinak by to byl můj nejoblíbenější zimní sport. Mi mrzne huba, jak mám tu žvěka. Ano? Já
Jo, já taky půjdu. Já taky, já to sjednu. Jo, podvíš to. Taky, jo. Já jsem nám to zmrzlo. Men, jsem tam. No, to. Máte mokrý kukátko. Dámy, ale já vás neuvidím a ono mi to jede dolů. Dámy, mě se chce na záchod. Nechtěli byste se zvednout, mě to popojíždí. Já vám je natočím. To je víčkama krásnýho Andělíčka. A Dášenka taky natáčí a duje. No jasně. Nádherný, opravdu nádherný. Ale já jdu vejš ještě. Hele, frérky, kazíte mi tady moji bobovou dáhu. To najmysl, jak víc. To nevím, kde vám je to, ale já mám za kalotama stíh, vole. Já mám stříkačí, vole. Jedu. Hele, segra, kde máš vozidlo? Juhu! Jedu! Jaj! Jo? Jau! Do prdele, tam byl šutrák! Jaj! Viděla jsi to? Ty krávo! Já mám sbírku sněhu za bundou, vole! A že je víkend! A sníh! A šlo! Vezmem děla, vyrobíme sníh. To by nešlo. A taky by to nešlo bez kámošek, víš, děvičko? Hele, až půjdeš na tamhle bacha, narazí si prdel. Mluvím ze zkušenosti. Co? Jaký ne, já mám panděláčka. No. Jasně. Co? Říkám, co mám tady jako i velký chlapeček. Na lyžích na snowboardu neumím. To já umím i na lyžích i na snowboardu. Vlak si na obom dvou, vole. Segra! To fajn. A jede! Dobře. Ty kokšo! Ty vole, ty jsem ale vypadla ze sedla. To byla jízda. Vole, nezabrzdí to, tak skončíme ve vrbě, vole. Vyvezte mě. To je dost, dětku. Ty z nás tak jednou věc. A já tady s toho Skuzáda, tebe. Ty vole. To je fakt moc.